Tak, ahoj. Já jsem Matěj Koubík, dělám webové aplikace. Teď poslední dobou asi rok jsem dělal Rohlík.cz, tady vidím nějaký kolegy, tak zdravím. Kdo neznáte Rohlík.cz, je to super. Podle mě nikdo z vás tady, pokud jste z Prahy nebo z Brna, tak nedáte dohromady rozumný důvod, proč nakupovat na Rohlíku. Teď jsem zase na volný noze, takže se tak jako věnuju doplňování samostudia, na který jsem neměl moc čas, a relaxaci a tak. Mám tady někde ten klikátko? Nebo to budou klávesnici? Asi. Tak, Domain Driven Design. To je vždycky, když se někde na fóru řeší model, tak je to taková ta sáhodlouhá diskuze, jak tam je pak to stránkovátko dole úplně přehlcený. A Domain Driven Design je taková metodika, která slouží k lepšímu pochopení toho, co váš software řeší, k lepší komunikaci v týmu, a spousta lidí si myslí, že to je návrhový vzor, což ale jako je dost malá část toho, nebo ty návrhový vzory, o který si budeme ukazovat. Je to ve skutečnosti dost teoretická věc, spíš taková organizační, řekněme. A vždycky se někdo ptal na tom fóru, jak teda jako se to má dělat, a ono to není úplně jednoznačný, tak jsem si vždycky na to chtěl udělat přednášku. Teď jsem se k tomu upsal a zjistil jsem, že to opravdu není jednoduchý. Udělal jsem si takovou mindmapu, která byla strašně velká, a snažil jsem se to nějak ořezat na nějakou souvislou subkomponentu, která bude pořád ještě dávat smysl. A zároveň bych chtěl teda jako tady dát disclaimer, že rozhodně jako tomu nerozumím nějak jako odborně moc, takže možná vás pak odkážu spíš na nějaký zdroje relevantnější. Ale chtěl bych především upozornit na to, že ta přednáška bude dost taková teoretická. Potom v druhé půlce si ukážeme nějaký kód, ale pokud byste měli pocit, že nejste na poslední sobotě, ale někde na filozofické fakultě, tak se taky dočkáte kódu. Začneme teda filozoficky, co je to model. Já, když jsem byl malej, tak jsem chodil do muzea hlavního města Prahy, kde mají Langweilův model Prahy. Tak tohle to je asi, co si lidi představí pod pojmem model. Je to město Praha, ale vidíte na něm, že to není ta realita. Je to nějaká abstrakce té reality. Ve skutečnosti ty baráky nejsou takhle malý, nejsou z papíru, ale ten model má nějaký účel. Pokud chcete vidět, jak vypadá Praha z ptačího pohledu, tak tohle je dost dobrý nástroj, teda kromě třeba Google Earth a podobně, jak si to nějak přiblížit. Další model Prahy je mapa klasická. Ta vám pomůže třeba, když se chcete dostat tady do Social Bakers, nevíte kudy, tak chcete pěšky z metra, tak vidíte, kudy, jak daleko půjdete, kam zahnete, jak to tam, co tam je, jak to tam vypadá. Zase tenhle ten model města vám zase nepomůže, pokud chcete vědět, jak vypadá, jakou barvu mají střechy a podobně, ale má zase nějaký jiný účel. Pokud byste se sem chtěli dostat metrem, třeba dejme tomu z Motola, tak tohle je zase model Prahy, který vám bude užitečný v takovém případě. Zase tady neplatí potom různá další pravidla, jo, přesně ty tvary nejsou takhle, a zase je to nějaké přiblížení té reality z nějakého pohledu k nějakému účelu. Takže model je nějaké zjednodušení reality. To reality je v uvozovkách, protože to nemusí být ta realita, kterou máme kolem sebe. Když budete dělat nějaký model pro nějakou počítačovou hru, tak budete modelovat realitu, která neexistuje, ale přesto jako je to nějaká sada pravidel. V závorce mám, že ten model má být užitečný. Určitě existují i neužitečné modely, ale my asi se budeme zajímat o ty, které plní nějaký cíl. Potom tohle je teda obecně, čemu říkají model nevývojáři. Vývojáři většinou model říkají nějaké vrstvě aplikace. Když máme takovouhle nějakou architekturu aplikace, tak je to nějak rozvrstvené. Nemám to laserové ukazovátko?
Jo, aha. Tam s tím. Aha, to mi asi nebude vlastně fungovat, že to jenom nakonfigurovaný. Myslím se, ještě to mě USBčko. Asi, pohodě. Takže přijde, máme nějakou webovou aplikaci, přijde nám nějaký požadavek od uživatele, ten putuje nějak tou cestou přes ty vrstvy. Tady navrchuje uživatelské rozhraní, to v případě webové aplikace je nějaký webový framework, v našem případě NetApp. Sem přijdou všechny ty presentry, šablony, komponenty, které používáme. A teď ještě poznámka, bavíme se, když přijde ten požadavek od uživatele, tak je, může být požadavek, který je pro čtení nějakých dat, třeba si prohlížíte článek na blogu a to prohlížení samo nemění stav té aplikace. Nebo můžete v administraci někde zapisovat nový příspěvek a to je požadavek, který mění stav aplikace. To je dost rozdíl mezi těmi dvěma věcmi. V HTTP se na to používá klíčové slovo GET, případně další pro ty, co mění ten stav aplikace, abychom to rozlišili. Pokud máme požadavek, který nemění nějak stav aplikace, tak v podstatě tuhletu část můžeme dost dobře ignorovat a z toho HTTP frameworku prostě si jenom z nějakého úložiště vytáhneme ty data, nějaké překonvertujeme do HTML a v podstatě nám to stačí. Problém nastává, pokud máme nějakým způsobem měnit stav té aplikace, protože tam je potřeba kontrolovat spoustu věcí, má to různé implikace, side efekty a podobně. A k tomu vznikla takováhle architektura, kde ve prostřed je doménová vrstva, což je to, o čem asi dneska tady i mý následující řečníci budou mluvit nejvíc. V případě domain-driven designu je vlastně předpoklad, že tuhletu vrstvu budeme chtít, nebo tu logiku aplikační budeme chtít implementovat objektově, což tak je, dnes jsem si dal do názvu přednášky. Není to prosím vás dogma, samozřejmě to můžete tu logiku mít v databázi, můžete to dělat funkcionálně a podobně, ale dneska se budeme mluvit o případu, že jste se rozhodli a ukážeme si, jaké důvody k tomu můžou vést, že tu doménovou vrstvu implementujete objektově. Potom pod tím máte nějakou persistenční vrstvu, to bude nějaké ORMko, to asi taky dneska jich tady uvidíme vícero, o tom taky mluvit nebudeme. A nad tím je ještě aplikační vrstva, která se stará o to, že doménová vrstva vám drží nějakou konzistenci a když vám přijde požadavek, tak on může vést na více požadavků na tu doménovou vrstvu. Například uživatel si zaplatí nějakou objednávku a měla by mu přijít faktura, tak tam prostě se děje více věcí na té doménové vrstvě a přitom je to jeden požadavek z toho HTTP frameworku. Tak, teď zase bude trošku filozofičtější odbočka. Tenhle obrázek předpokládám spousta z vás viděla. Je to v podstatě nakreslil to koncem 20. let tý belgický surrealista. Je tam francouzsky napsáno, toto není dýmka. A teď bych se vás chtěl zeptat, kdo byste věděl, co tam teda je, když to není ta dýmka. Jestli to znáte, já nevím, jestli jste tady z gymnázia nebo z průmyslovky. Ví to někdo, co tam je? Ano, je to obrázek dýmky, přesně. To může vypadat jako z dnešního pohledu samozřejmost, že tady nemáme dýmku na plátně, máme tam obrázek dýmky, ale nebo nějaká recese, nebo jakože je to forek, ale ve své době to bylo důležité poznání, že objekt, který reprezentujeme, není to samé jako ta reprezentace. Dýmka není to samé jako obrázek dýmky, mapa města není to samé jako to město samotné. Takže co je to vlastně doménový model? V tom domain-driven designu se doménovým modelem myslí ještě takhle. Teď už, když jsme viděli ten obrázek, tak se nenachytáme, tak ještě tady mám vlastně jeden pro vás kvíz. Je tohle doménový model? Máme tam nějakého klienta, který má nějaké jméno, má nějaké metody, odkazuje na nějakou další entitu. Tak tohle samozřejmě není model, je to nějaká grafická reprezentace toho modelu. Pak tady máme tohle, to je nějaký kód,
který implementuje ten model, a taky to není ten model samotný. Tohle je implementace toho modelu, respektive screenshot implementace toho modelu. A samotný ten model, samotným tím modelem se myslí ta reprezentace, ta vlastně ve vaší hlavě nějaká reprezentace nebo představa o tom, co ta aplikace má dělat, jaká jsou pravidla v té oblasti, kterou řešíme, co se smí, co se nesmí. A tohle je až potom nějaká implementace toho modelu, která může být korektní nebo nemusí, může fungovat, nemusí. Ale problém je, že ta samotná pravidla, co vy chcete implementovat, máte někde v hlavě. Což není úplně dobré úložiště. Jeden z problémů nastává, když chcete, vlastně máte nějaké know-how v hlavě, které chcete někomu sdělit. Jo, že třeba máte v evidenci nějaké osoby a ta osoba vždycky musí mít jméno přiřazené. Tak to je věc, kterou vy víte, je to někde v tom kódu, možná to funguje, možná to je někde v testech popsané, ale vy jako vývojář musíte, jednak to dostanete nějaké zadání od někoho, že to takhle má vůbec být, ten vám to musí nějak sdělit, vy musíte v týmu komunikovat, pokud řešíte nějakou trošku odbornější věc, tak máte nějakého doménového experta, který řeší tu konkrétní oblast, to znamená, pokud máte účetní aplikaci, tak se o tom bavíte s nějakým účetním, který zase prostě neumí vůbec programovat a tak. A tohle je věc, kterou se právě snaží řešit domain-driven design. Vy jako vývojář děláte nějakou aplikaci, která slouží k tomu, aby řešila nějaký problém. Ten problém se pohybuje v nějaké oblasti, to je ta doména, proto se to tak jmenuje. A vy potřebujete předávat informace, jste vývojář a mluvíte nějakým jazykem, potom je tady nějaký product owner, to jsou ty business lidi v té firmě, kteří vám zadávají třeba tu práci nebo dohlížejí na to, abyste to jako udělali správně. A ti mluví asi úplně jiným jazykem. Pak je tam nějaký ten doménový expert, který rozumí té oblasti, v které vy se pohybujete, ale není ani business owner, ani vývojář. A domain-driven design na tohle vymýšlí takový koncept, který se jmenuje ubiquitous language, všudy přítomný jazyk, což je vlastně idea, že vy veškeré vlastnosti toho modelu nebo té aplikace, jak se má chovat, popisujete běžnou lidskou řečí a používáte u ní slova, u kterých jako ne vždy je jasné, co se tím myslí. Vy třeba dostanete zadání, že na hlavní stránce se mají vypisovat pouze nové články. A teď jako, co je to článek, to asi ještě tak nějak jako dáme dohromady, co je to nový článek, tak to už musí být někde definované. Jo? Je potřeba říct, že nový článek je článek novější než 30 dnů nebo něco takového. A musí to být někde zapsáno. Tohle je trošku problém, protože v kódu jako to asi někde máte, když to funguje. Lepší je, když to máte v těch testech, ale tam to taky nikdo nebude číst, když by jako se chtěl zajímat o to, vlastně, jak ta aplikace funguje a nebyl to vývojář. Ale důležité je nějaký takovýhle jazyk mít. V podstatě já taky nevím, kam to napsat, protože když to dáte do nějaké wiki, což asi někoho napadne, tak to je samozřejmě první místo, kde to jako schnije a nikdo to nebude editovat, pokud se změní ta realita nebo tak. Ale takže na tohle odpověď nemám, ale je důležité, pokud dostanete nějaké zadání, kde jsou nějaká klíčová slova, tak ta klíčová slova mít nějak definovaná, vědět, že existují. A hlavně potom, když píšete něco v kódu, tak ty věci pomenovávat podle toho slovníku, který jste si nějak definovali. A což je taky druhá věc, že občas vývojáři prostě nedohledají přesně ten anglický termín a vznikají dost podivné kombinace češtiny, angličtiny a podobně. Takže tenhle jazyk by měl být definovaný nejlépe v angličtině, nebo v tom, pokud píšete názvy tříd a metod v češtině, tak to klidně si definujte česky. Ale předpokládám, že většina příčetných lidí programuje v angličtině a tenhle ten slovník nebo jazyk by měl být definovaný ve stejném jazyce.
Teď je důležitá věc. Ten jazyk platí v nějakém kontextu. Když vy řeknete, třeba máte nějaký e-shop a řeknete, že zákazník provedl objednávku, tak vy víte, co je to ta objednávka. Ta má definované nějaké parametry, má nějaké vlastnosti, nějaké chování, dají se s ní dělat nějaké věci, ale platí to pouze v kontextu té vaší domény, což je ta sada problémů, kterou vy řešíte. Tak a to je asi všechno k té teoretické části zatím. A teď, abych vás tady úplně neumořil, tak se podíváme trošku na nějaký kód a podíváme se, z čeho se vlastně ta doménová vrstva nebo ten doménový model skládá. Budou tam různé objekty. Jeden z nich, to je zase asi termín, který jste někde viděli, to je value object. Pokud implementujete logiku své aplikace v objektech, tak to asi používáte. Je to nějaký objekt, který má nějaké vlastnosti, nějaké skalární hodnoty, řetězce, číslice a je definovaný pouze těma hodnotama. Tady máme příklad adresy. Pokud bychom měli nějakou jinou adresu a chtěli bychom vědět, jestli je to ta samá adresa nebo je to jiná adresa, tak to poznáme podle toho, že ulice je stejná, město je stejné, PSČ je stejné, tak tím pádem je to stejná adresa. Nemáme tam žádnou identitu. Value object by měl být neměnný. Pokud ho vytvoříte, tak už by ta hodnota se neměla měnit, protože můžete různě napříč aplikací na něj mít reference, pokud to změníte, může to mít nějaké nehezké důsledky, side efekty, blbě se to ladí. Value object tím, že nemá žádnou identitu, je definovaný pouze těma hodnotama, tak nedává smysl, aby se měnil. Prostě to je ten objekt tak, jak je. Může to být, jak jsme si ukázali tu adresu, může to být nějaký e-mail třeba zapouzdřený s validací, může to být čas nebo datum, které má zase nějaké složky, můžou to být třeba nějaká suma peněz, která má tu hodnotu číselnou a pak nějakou měnu a podobně. Jo, tady je důležité, že teda se nemění. Pokud chcete nějakým způsobem, máte nějaký objekt třeba té adresy a chcete změnit to PSČ, tak místo, abyste to změnili v tom objektu, tak ta metoda by vám měla vracet nějaký nový objekt, který je vlastně skopírovaný a mění jenom tu jednu hodnotu. Další stavební prvek toho doménového modelu je entita, to je slovo, které tady dneska asi uslyšíme víckrát, takže by bylo dobře si to nějak zadefinovat. Entita je objekt, který je persistentní, to znamená, zajímá nás napříč nějakými requesty, pokud ho někde vytvoříte, tak někde jinde byste měli být schopni s ním zase pracovat. Je nějak identifikovaný a má nějaké hodnoty. Od toho value objectu se liší právě tím, že je identifikovaný a že má vnitřní stav, který se může měnit. Ten identifikátor nemusí být ID a nemusí to být číslice, už vůbec to nemusí být autoinkrement z databáze. Tady vidíme entitu nějaké osoby. Takovým přirozeným identifikátorem osoby je třeba rodné číslo. Jo. Pokud nějaké dvě osoby, někde se ze zdroje A doslechnete o nějaké osobě a ze zdroje B se doslechnete o nějaké osobě a obě ty osoby mají stejné rodné číslo, tak to je nejspíš ta samá osoba. Pokud někde po světě běhá člověk, který má stejné rodné číslo jako vy, tak asi si s tím užijete dost legrace. Obecně se předpokládá, že ten identifikátor je unikátní. Ta entita slouží k tomu, aby držela nějakou vnitřní konzistenci toho objektu, který reprezentuje. To znamená, musí být nějakým způsobem validní. Teď si ukážeme, zkuste si sami nejdřív zamyslet, jak vy vlastně ve svém kódu k tomu přistupujete, jak zajišťujete, že třeba bychom měli to pravidlo, že ta osoba musí mít definované jméno. Prostě osoba bez jména se těžko nějak s ní pracuje v nějaké evidenci. Tak jeden způsob je takhle mít nějaký validátor, tomu pošleme tu entitu, on nám řekne, jestli to jako teda odpovídá těm pravidlům té domény nebo ne. Případně ta osoba může mít nějakou metodu. To asi jste taky někde viděli, ale v domain-driven designu oba tyhle ty přístupy jsou špatně, protože
entita. Cílem toho doménového modelu je, aby nám držel nějakou konzistenci těch dat a nějak vynucoval ta pravidla, která my jsme si definovali tím svým jazykem. A proto by ta entita měla být vždycky validní. Entitu nesmíte dostat do stavu, kdy je nevalidní. Takže pokud máme business pravidlo, že každá osoba má nějaké jméno, tak jediným správným objektovým způsobem, jak to vynutit, je, že prostě to budeme žádat v konstruktoru. Takže na ty první dva řádky zapomeňte, teď mi napadlo, že vlastně to bude někde se válet určitě uložený ty slidy a lidi z toho budou zmatený, ale ten to tam měl dát asi přeškrtnutý. Další věc, kterou tady asi uslyšíte, je anemický model, což je další antipatent, kterému jste se měli vyhnout. To je typické pro příklad, jak jsme tam měli ty vrstvy té aplikace, od toho user interface až po nějaké úložiště, tak tohle je typický příklad, co se stane, když to navrhujete jakoby od spoda. Vy dostanete nějaké zadání, že máte nějaké osoby, ty mají nějakou adresu, mají nějaké objednávky v systému, ty mají nějaké položky, ty položky odkazují na nějaké zboží, podobně. Tak spousta vývojářů trpí tím, že hnedka prostě začne vidět ty cizí klíče a ty řádky a tabulky a hnedka prostě to nějak někde šmrdlá v nějakém admineru, v podstatě intuitivně. A potom si vygeneruje nějaké entity a k těm máme třeba osobu, tam má nějaké atributy a k ním si přigeneruje getry a setry. Co je nevýhoda tohohle přístupu je, že vy, když máte nějaké zase to business pravidlo nebo doménové pravidlo, tady v tom případě třeba, když chceme tu osobu nějak přejmenovat, tak máme tady, jsme si definovali pravidlo, že osoba si může změnit své jméno pouze pokud je plnoletá. Takže tady typický příklad toho anemického modelu, že my máme entitu person, z které si vytáhneme věk, nějak to porovnáme, pak mu nastavíme původní jméno, abychom věděli, jak se jmenoval předtím, a pak mu nastavíme to nové jméno nějakým způsobem. Problém je, že tady ta logika je v podstatě vyhřeznutá ven z té entity a někde nám se jako povaluje v tom kódu nějaké, to se bude jmenovat nějak asi person, bullshit, manager, jo, nějaká takováhle služba, v které bude nějaká metoda. Problém nastává, že vy nemáte nikde jakoby v kódu jasně, explicitně zapouzdřenou tu logiku, která by to vynucovala. Vy prostě, když na tohle to zapomenete v tom kódu, který tu doménovou logiku používá, tak jste v háji. A nedej bože, pokud byste to chtěli použít na víc místech, teď vám rozkopírujete, pak zjistíte, že v některých zemích jsou lidé plnoletí od třeba 21 let, budete to chtít změnit, musíte to hledat, kde se to používá. Tudíž správnější věc je do té entity si přidat metodu, která to řeší a neumožní té entitě dostat se do nějakého nekonzistentního stavu. Pokud je ten člověk neplnoletý, tak to vyhodí výjimku, samo to přiřadí to original name a podobně. Taky si všimněte, že ta metoda se jmenuje rename a ne set new name, a ne set name. To je taky důležitý princip, že v domain-driven designu tam to pak umí na konci ty principy, ale mělo by všechno být co nejvíc explicitní. Pokud něco děláte, tak byste měli vědět, proč to děláte, jak se ta akce jmenuje, s jakými objekty pracujete a proč to děláte, jak to bude fungovat. A pokud budete mít někde metodu setName, tak těžko se zatím vystupuje nějak ten účel v tom anemickém modelu. Proč, jaký je důvod, proč se mění jméno člověka? Protože se přejmenoval. Tak to tam dejte do toho názvu té metody. Pak se to takhle v pohodě použije na jakémkoliv místě a máte už zajištěno, že to bude konzistentní. Další důsledek neblahý toho anemického modelu je, když vývojář navrhuje uživatelské rozhraní. To jako většinou se máte ve firmě nějakého UXák a podobně, ale pak přijde na to, že se má dělat nějaká administrace a tam administraci nepoužívají lidé, administraci používají zaměstnanci, takže tam není potřeba na to jako to nějak analyzovat. A pokud dostane programátor za úkol udělat administraci k té entitě, tak to dopadne většinou takhle. Máme něco jako editace zákazníka, jméno. Jo, pokud nejste vývojář, tak jste pravděpodobně nikdy neřekli sousloví editace zákazníka. Jo. To je vůbec nesmysl. Tu editaci provádíte za nějakým účelem. Jo. Můžete změnit třeba
Můžete změnit to jméno, co se děje, když, jo? Když se člověk třeba vdá, nebo ožení, nebo jen tak, nebo se může přejmenovat celé jméno, nebo jenom příjmení. Vždycky to má nějaký důvod, který by měl být nějak definovaný zase tím vaším jazykem a nějak pevně daná pravidla, kdy se to děje a jaké to má důsledky. A nejspíš ten formulář k tomu nebude vypadat takhle. Bude tam něco jako zákazník se chce přejmenovat, pak tam bude něco, ne, na co se chce přejmenovat a bude tam tlačítko přejmenovat. Pak tady máme nějakou editaci adresy. Zase, co je to editace adresy? Kdy se vám mění adresa? Třeba když se přestěhujete. Takže by bylo asi lepší, kdyby tady bylo zákazník se přestěhoval, vyplňte novou adresu. Málo kdy se asi stane, že by se vám měnily obě tyhle ty věci najednou. Přesto, pokud máte anemický model, máte tam ty setry. Jo? Tady máte set name, set email, tady máte set adres, pokud používáte ten value object, případně ty jednotlivé setry a dost vás to potom nabádá dělat takovýhle rozhraní. No. To jsem se trošku zasekl ty entity. Mnohem důležitější, nebo jakoby ve větším měřítku nad tou entitou je takzvaný agregát v tom domain-driven designu. Kdo z vás někdy slyšel tohle ve spojitosti s nějakým objektovým návrhem? To zas tak moc lidí není. Agregát je v podstatě nějaký strom entit a value objectů, který dává nějaký smysl pohromadě. Tady máme třeba objednávku, ta má nějaký počet položek a má nějakou adresu, na kterou chcete tu objednávku doručit. Ten agregát má nějaký kořen, kterým se jehož IDčkem se identifikuje celý ten stromeček a má nějakou hranici, to je taky dost důležitá věc. Ve spoustě kódů existujících, když si vygenerujete nějaký diagram těch entit a jejich vazeb, tak vám vznikne naprosto nepřehledná pavučina. Je to proto, že prostě programátoři jsou líní, mají doktrínu, mají lazy loading, tak si tam prostě sekají ty vazby, nějak si to proiterovávají, teď se jako diví, kolik jim to pokládá dotazů a tak. Dobrý je se zamyslet, v jakém kontextu vy pracujete s tou, dejme tomu v tomhle případě objednávkou, a definovat si nějaký rozumně velký podstrom toho modelu, který dává smysl. Vy si ho vytáhnete z repozitáře, něco s ním uděláte, zase ho uložíte a vytáhnete si jenom tohle. Vždycky se načítá ten repozitář celý. Teda ten agregát se vždycky načítá celý. A ukládá se celý. Takže pokud třeba používáte tu doktrínu a k tomu se vlastně dostanu u repozitářů. Takže objasnil jsem nějak, co je agregát, nebo já teď nevím, jestli vás tady bylo fakt málo, kdo to někdy slyšel, tak jestli můžeme přiložit přejít nějakým jako dotazům, nebo to mám nějak dovysvětlit. Tak jako, nevím, jestli je to tím, že jste po obědě, nebo jste fakt zmatený z toho. Další věc, kterou jsem neřekl, je, že ten agregát by měl mít nějakou hranici a pokud ukazuje na nějaké entity, které jsou mimo tu hranici, tak by nemělo být, jako neměla by se donačítávat tahleta entita, jo? Pokud neměli byste tady mít ten getter. Mělo by se přes tu hranici vlastně reprezentovat tahleta asociace pouze nějakým tím identifikátorem. Tady máte ten aggregator, což je zase entita, která vlastně zaštiťuje veškeré operace s tou celou položkou nebo s celým tím agregátem. Jedno z těch pravidel, které je poměrně dobré dodržovat, je, že veškeré metody, které mění stav nějak těch objektů, by se měly volat právě na tom kořeni, protože ten drží vlastně zase nějakou úroveň konzistence. Například pokud bychom měli pravidlo, že každá objednávka musí mít nějaké položky, nemůžete mít objednávku bez položek, tak zase ta objednávka musí mít v konstruktoru nějaké položky, nemůže být možné ji vytvořit bez toho. A pokud tam máte nějaké položky, které vám jako mění stav, jakože přidáváte nebo odebíráte položky, tak zase byste to měli volat na tomhle objektu, protože
ten jediný zaručuje, že vám nevznikne třeba prázdná nějak ta objednávka a tak. Další věc je, že ty objekty nebo třídy, které tvoří ten agregát, by se napříč různými agregáty neměly sdílet. To nejenom, jako že byste měli třeba tady order item třídu, nějakou entitu, do které by ukazoval nějaký jiný agregát, ale ani jednotlivé objekty. To je proto, že ten agregát má zodpovědnost za to, že to celé bude v tom konzistentním stavu a pokud by vám někdo jiný do toho zasahoval, tak vy nemáte způsob, jak, nebo aspoň ne v PHP, kde není package private visibility, tak nemáte způsob, jak to vynutit. Trošku, jak jsem říkal, s tím konstruktorem trošku složitější může být, pokud třeba tady máte to pravidlo, že každá objednávka má nějaké položky, tak může být trošku složitější spát do toho konstruktoru. Pokud vytváříte složitější agregát, tak byste měli mít takzvanou továrnu na to, což je další typ stavebního bloku toho vašeho modelu nebo implementace toho doménového modelu. Tady máme výhodu, pokud je to jednoduchá věc, vyplatí se to hned na začátku, prostě si tam, pokud používáte nete, tak vám stačí v podstatě nějaký interface, proti kterému si vygenerujete továrničku a pokud nepoužíváte přímo ten konstruktor v kódu, ale vyžádáte si vždycky tenhle interface a pomocí něho to vytvoříte, tak je velice snadné potom v budoucnu to vyměnit za nějakou jinou implementaci v případě, že byste tam chtěli dělat něco složitějšího. Může být praktické hned při vytvoření toho agregátu ho zaperzistovat, abyste nikde jako vám nepoletovali aplikací neperzistentní agregáty. Může být dobré třeba zvalidovat proti databázi, že třeba to není nějak duplicitní, nebo že to vůbec lze vytvořit, může to záviset na nějakých externích faktorech a podobně. Další důležitý koncept z toho domain-driven designu, dokonce bych řekl, že je jeden z nejdůležitějších, i když jsem ho dal až sem, aby jsme vůbec měli nějaký teoretický základ k tomu, tak je takzvaný bounded context, neboli ohraničený kontext. My jsme říkali, že ta vaše doménová logika je popsaná nějakým jazykem a jsou v ní nějaké ty stavební bloky, agregáty, které se skládají z entit a value objectů, vytvářejí je ty továrničky. Celé je to zasazeno do té jedné vrstvy, pod kterou je ta persistence, nad ní je ta vaše aplikace. Ale co jsem vám neřekl, nebo tam jsem to zmiňoval, že ten jazyk je v nějakém kontextu, se pohybuje. Váš software řeší nějaký problém, ten problém je z nějaké domény a řešením toho problému je ten váš kód, nebo ta implementace. Ale často se stane, že ten váš software řeší víc problémů současně. Například, když máte nějaký ten e-shop, tak například řešíte, aby si zákazník objednal to, co chce, potom řešíte, aby to zboží mu skutečně dorazilo, pak řešíte, aby on za to zaplatil, pak řešíte nějaký marketing, nějaké importy těch produktů, pak řešíte účetnictví, když on to zaplatí, tak mu vygenerujete fakturu, ta se musí někam zaevidovat. Takže těch jakoby problémů, které, nebo oblastí problémů, které vy řešíte, je víc. A tím pádem i těch vašich domén je víc. Jednotlivým implementacím těch jednotlivých domén se říká bounded context, což je nějaká ohraničená část vaší aplikace, která řeší jednu podčást těch vašich problémů. Teď bude takový asi dotaz, možná spíš řečnická otázka. Kdo z vás má v nějakém svém kódu třídu, která se jmenuje order nebo product? No. A teď přijde ta řečnická otázka, kolik má ta třída metod? Jo? Čím to je? Je to tím, že vy nerozlišujete ty kontexty většinou. Teď se nechce někoho dotknout. A pokud máte nějakou takovouhle entitu, tak ta patří do nějaké domény a pokud zjišťujete, že ten kód je neudržitelný, máte tam moc metod, nevíte, jestli vůbec se používají, bojíte se je smazat, refaktorovat, tak je to tím, že ta implementace toho modelu řeší víc problémů současně. Takže já bych se zastavil u té objednávky, to je takový typický příklad z nějakého e-shopu, to asi každý z vás někdy viděl, kdo
říká, že nikdy nepsal žádný e-shop, tak ten ho píše do dneška. A což to všechno může být objednávka totiž. Protože vy jste zvyklí, teďka se vrátím k tomu konceptu s tou fajfkou, jo? Vy jste zvyklí, že když nějaké věci se tváří stejně, takže je to to samé. Není. Objednávka může být spousta různých věcí. Objednávka může být ten akt uzavření kupní smlouvy zákazníkem. Tam řešíte nějaké problémy. Máte nějaké aspekty, které zase jako u těch modelů toho města. Máte více modelů různého města, tak stejně byste měli mít více modelů té objednávky. Pokud si ten uživatel objednává to zboží někde na tom frontendu, vyplňuje v ten košík, odešle to, tak tam jsou věci, které vás zajímají na té objednávce. Je to, co on si objednal, kdy si to objednal, kdo si to objednal, jestli to chce někam doručit, jestli za to hodlá nějak platit. Potom to vy zaevidujete a teď chcete třeba vygenerovat nějakou fakturu do toho účetnictví. Tak tam vás zase zajímají jiné věci. Zajímá vás, kolik to stojí. Už vás nezajímá vás, jak se to jmenuje, ale nezajímá vás třeba, jak to zboží vypadá, nebo nějaký popisky k němu. A pokud třeba chcete poslat e-mail tomu zákazníkovi, tak vás zase zajímají jiné aspekty. A tohle jsou vlastně ty kontexty. Tady mám, to trošku ořízlý, od Martina Fowlera obrázek, jak zhruba nějaký příklad těch kontextů. Tady vidíte jeden kontext, který řeší nějaké sales oddělení. Tady je nějaký kontext, který řeší problémy nějakého supportního oddělení. Zase nějakého, jo, máte nějakou firmu, která poskytuje nějaké produkty, ty produkty nějak prodává, s těma produktama jsou nějaké problémy. A to bude určitě častý příklad. Takže vy místo toho, co by vás určitě napadlo na první dobrou, je, že tady máte nějaký produkt, tak máte nějakou entitu a cokoliv, co chcete řešit s tím produktem, tak do ní nacpete. Ve skutečnosti, vy když řešíte ty sales, tak tady vás zajímají nějaké aspekty toho produktu, tady vás zajímají nějaké aspekty toho produktu a nemusí to být nutně v jedné třídě. Ty kontexty by měly být oddělené, často to bývá přes nějaké, může to být přes nějaké, může to spolu komunikovat synchronně nebo asynchronně přes nějaké webové rozhraní, nebo to může být často jenom nějaký interface. Tenhle ten koncept těch oddělených kontextů většinou lidem připadá nějak jako divný. Říkají si, proč bych to měl takhle jako spát, když tu aplikaci mám takovou jako hezky monolitickou. Zajímavá věc, kterou jsem vypozoroval, je, že lidi tohleto rozdělení těch kontextů berou za naprosto samozřejmě, pokud jeden z těch kontextů je externí služba. Pokud vy máte nějaký třeba full text, třeba v Elastiku, tak považujete za samozřejmě, že tady někde zeditujete nějaký produkt, a že když chcete, aby to bylo v tom Elastiku, tak to do toho musíte pushnout nějak. A pak to z něj zase načíst. Že vlastně produkt v Elastiku a produkt ve vaší databázi jsou různé věci. Tam to bereme jako samozřejmost. Zase pokud třeba používáte MailChimp na posílání mailů, tak zase nějaké informace u vás v databázi a v té externí službě jsou dvě různé věci. Pokud je tam chcete mít, tak je tam musíte nějak explicitně dostat. Tady jsou rozhraní mezi těma, tomuhle se říká kontextová mapa. To, jak to správně navrhnout, není úplně jednoduchý, chce to nějaký trénink, musíte trošku mít odhad na to, jak se bude ta aplikace vyvíjet. Existuje takzvané konvejové pravidlo, které říká, že pokud máte ve firmě nějakou organizaci těch lidí do nějakých skupin, které spolu nějak komunikují, tak ta struktura komunikační se promítne do struktury toho vašeho kódu. Takže pokud máte ve firmě nějaké oddělení, které používá část vaší aplikace a jiné oddělení, které používá jinou část vaší aplikace, tak je dobrý ten model takhle rovnou oddělit, protože stejně se vám to časem stane a je dobrý to mít rovnou od začátku. Ty kontexty, ty domény těch problémů se v tom domain-driven designu
dělí do tří skupin. Jedno je core domain, to je ten váš business. To je to, co vám přináší peníze, to, co vám vydělává, to, co zákazníci chtějí. To je ta vaše, v případě e-shopu, to je to, že zákazník si objedná, to je jedna, ta hlavní doména. Druhá hlavní doména je, že tomu zákazníkovi nějak to zboží doručíme. Pak jsou takzvané podpůrné domény, to jsou věci, které jako potřebujete nutně, je dobrý si je dělat sami, ale není to ten váš core business, to je různý ten support, nějaký třeba přihlašování uživatelů a podobné věci, které jsou jako všude, v každé aplikaci, ale není to to, co jako čím vy se živíte. A pak jsou generické subdomény, které byste měli outsourcovat, a to jsou věci, které prostě dělá každý. To je třeba to posílání mailů. Prostě pokud vaše aplikace řeší posílání mailů, tak by to pravděpodobně řešit neměla, protože to řeší všichni a proto na to existují externí služby. Takže důležitý, když navrhujete architekturu nějaké aplikace, tak byste ji neměli byste ji rozřezávat jenom takhle horizontálně na ty vrstvy, nebo vertikálně teda, od toho úložiště po uživatelské rozhraní, ale měli byste ji rozdělit taky vertikálně, horizontálně jsou ty vrstvy a takhle vertikálně se tam komunikuje. No, měli byste to rozdělit na ty jednotlivé oblasti, čeho se to týká. A měli byste z nich taky vyčlenit, měli byste si uvědomit, které ty oblasti, s kterými budou potřebovat komunikovat, tam si dát nějaký interface, to může být interface PHP, může to být to restový rozhraní, cokoliv. A měli byste identifikovat, který z nich jsou teda ten váš biznis a tím se zabývat a ty ostatní nějak outsourcovat. A nebo prostě nenutně je dělat tím domain-driven designem. Aby jsme se vrátili zase trošku k tomu kódu, tak další koncept z toho domain-driven designu je repozitář, to je taky věc, kterou tady dneska hodněkrát uslyšíme, taky je těžký ho navrhnout dobře. Určitě myslím, že Filip, jestli bude mít přednášku o doktríně, tak vám ukáže asi, jak on to dělá. Uvidíte to tady možná i od někoho jiného. Lidi si pod tím představují lecos. Úplně nejjednodušší implementace repozitáře je v podstatě asociativní pole. Jo, vy máte, v tom repozitáři se ukládají nějak ty agregáty. Vy potřebujete ho uložit podle IDčka, tak ho dáte do pole. Zase si ho vytáhnete. Nevýhoda tohohle repozitáře je, že není persistentní, funguje jenom v rámci toho jednoho requestu. Úplně obecněji máte nějaký takovýhle interface, který samozřejmě může být jiný. Důležité je, že ten repozitář se chová jako v podstatě nějaká kolekce těch agregátů. Vy z ní můžete nějak jako selektovat podle toho IDčka nebo podle nějakých dalších kritérií. Ten repozitář by měl zase nějak dodržovat Single Responsibility Principle, takže byste tam neměli mít spoustu těch metod, vrať mi tohle, podle tohohle, takhle seřazený. To asi dneska, tím se taky nebudu zabývat, to je spíš k té persistenční vrstvě a určitě to dneska uslyšíte. Důležitá věc je, že když vám ten repozitář nějak vrací ty agregáty, tak by je měl vracet celé. Všechna ta data, co ten agregát potřebuje, byste měli mít načtená z toho úložiště, protože s ní bude pracovat a neměli byste načítat nějaké další. Tam je důležitý ten agregát navrhnout správně velký, pokud si říkáte, tak jasně, tak já mám nějaký produkt, ale přece když chci změnit jeho cenu, tak nebudu prostě načítat všechny ty asociace. To je zase příklad, kdy to máte navržený špatně. Pokud potřebujete měnit cenu produktu, tak byste měl mít zase nějaký pricing kontext, ve kterém ten produkt má jenom ty data, který potřebuje k tomu, abyste pracovali s jeho cenou, nebo nějak prostě co to vaše oddělení pricingový tam jako dělá. A pokud u toho produktu máte nějaké kilometry, nějakých popisků, obrázků, tak tohle není věc, kterou tam potřebujete načítat. Proto by neměla být v tom agregátu. Není to důvod vzít doktrínu lazy loading a jako nechat to někde vyhnívat. Měli byste ten agregát mít definovaný tak, abyste vždycky celý ho načetli do paměti, provedli s ním tu operaci a zase ho uložili. To je druhá důležitá věc, s kterou taky asi moc lidí třeba s doktrínou nedělá, že vy byste měli explicitně, tohle bych mohl jako nazvat taky jako nějakým klíčovým konceptem domain-driven designu,
Všechno uvádějte explicitně. Pokud chcete uložit nějak agregát do databáze, tak byste měli zavolat metodu save na tom repozitáři. Ne, že něco jako načtete, změníte, pak flashnete ten entity manager a ono se to někde jako nějak uloží. Vždycky byste měli explicitně říct, OK, teďka chci uložit do databáze tuhletu věc. Spousta lidí, teďka o trošku odbočím zase k té doktríně, spousta lidí považuje za pomalou, taky o tom možná dneska bude řeč. Doktrína je v podstatě pomalá kvůli dvěma věcem, z nich ani jednu nepotřebujete. Jedno je ten lazy loading. Pokud máte správně navrženou tu velikost nebo granularitu těch agregátů, tak vždycky celý ten agregát načtete do paměti, načtete tam všechny ty jeho položky a zase to prostě všechno uložíte. Nepotřebujete někde traverzovat přes ty agregáty. Jo? Jak jsme tady měli tu hranici toho agregátu, tak pokud tady v té objednávce potřebujete pracovat s tím produktem, tak prostě dostanete jeho IDčko a musíte si ho někde sehnat, protože tady to je objednávka, navrhli jste to tak, že ho tam nepotřebujete, takže tady by se prostě nemělo tudy traverzovat. Jo? Případně pokud ho tam potřebujete, tak si ho tam dejte, nebo v případě třeba ty objednávky, vy tam potřebujete nějaký otisk toho produktu, potřebujete tam cenu, za kterou jste si objednali ten produkt, a pokud se změní ta cena toho produktu, tak ji nechcete, aby se změnila v té staré objednávce. Tudíž je dobrý si nějak definovat tu hranici a načítat to celý. Jo, k tomu make it explicit. Další věc, která vám... lazy loading, no. Jak to explicitně vynucuješ, že se naše... V té doktríně normálně s fat joinem si to našeš, anebo si... On, já nevím, jestli zase Filip o tom bude možná mluvit, on měl nějaký trik na to, že ti to... Jo, on tam má nějaký ty query objekty a donačítá ti to třeba ty kolekce, prostě rozumně, nedělá to takový... Ale potom zabrání v týmu, když, nebo jak definuješ, co je teda součástí toho agregátu, aby všichni to dodržovali, že jo, aby prostě... Jako nešel proti tomu... Dobrý. Třeba nějak jinak, jo. Mám nějak opakovat ty dotazy, nebo ono to pak nebude v tom náznamu, ale v podstatě dotaz byl, jak teda v té doktríně se tohle vynucuje. No úplně hezký, dobrý je to mít v nějakém namespaceu a v podstatě je to o konvencích, jo. V PHPčku není moc tohle, jak vynutit v kódově, takže máte nějaký namespace, který tvoří ten agregát. A třeba dobrá věc je, když tam máte, vy samozřejmě, tady, když se zase vrátím k tomuhle příkladu, samozřejmě vy někde v databázi relační tady máte cizí klíč, jo, a máte tam někde v té doktríně třeba tenhle ten produkt jako asociaci. Ale když tam máte tam třeba getProduct metodu a ta vám vyhodí výjimku, že prostě tady jdeš přes hranici toho agregátu, místo getProduct si zavolej getProductID a podle toho si to načti. Jo, dá se to třeba takhle vynutit. Říkal, že by se ty agregáty neměly překrývat. Když máš třeba objednávku a chceš jenom změnit stav té objednávky, tak je nesmysl načítat její položky. Že? Ale jak to teda udělat, že když nechceš načítat ty položky, když chceš jenom změnit fakt stav té objednávky? Jo, takže že by se neměly překrývat ty entity z těch jednotlivých agregátů, jak to udělat, když chci změnit stav objednávky a nepotřebuji k tomu ty položky. Tak zase, já to vemu zase od začátku, vy máte nějaký, to, že měním stav objednávky, je zase řešení nějakého problému. Já potřebuji někde zaevidovat, že třeba zákazník, jako, nebo že jsme potvrdili, že ty věci máme a že to opravdu tu objednávku pošleme, tak to je zase nějaký ten, to musíme mít někde zafinované v tom jazyku a zase řeknu si, co teda potřebuji. Potřebuji někde evidovat, tohle je zase nějaký samostatný kontext, ve kterém já nepotřebuji evidovat, co ten zákazník si objednal, potřebuji mít nějakou identifikaci té objednávky, abych si to mohl případně dohledat a nějaký její stav. Tudíž v tomhletom by úplně stačilo mít někde bokem nějaký jiný agregát, který by měl svoji entity order, která by měla ten stav a jenom by ukazovala na tohle. Třeba ty položky můžeme, jo, zase tady je to moc obecný, ale tohle to vždycky je ten agregát slouží nějakému účelu. Třeba při kontrole té objednávky, když to někam naházíte do toho
do té obálky poštovní nebo nějakého balíku, tak můžete chtít kontrolovat, co tam bude. A tam bude nějaká obrazovka, kde se vám zobrazí všechny ty položky. Nebo můžete chtít nějak přidávat ty položky, když zákazník zavolá, že chce ještě něco navíc. Tohle to je use case, ve kterém vy potřebujete ty položky. Změna stavu je use case, ve kterém vy je nepotřebujete. Tím pádem to jsou jakoby dvě oddělené věci, kde zase byste měli nějaký jiný kontext, ve kterém máte jiný agregát a jinou položku. A to, že vyměníte stavy, bylo zase nějaké volání toho API. To neznamená, prosím vás, že když tady máme jednu entitu objednávka a druhou entitu objednávka někde bokem, že to není v databázi ta samá věc. Jo. To už je na to vaše ORMko, jak moc je jako sexy, jestli umí ukládat dvě různé entity do jedné tabulky a tak. To se možná taky něco zajímavého dneska rozvíme. Ale obecně prostě řešení je to, že to jsou dvě oddělené věci. Pokud chcete jenom měnit stav, tak ta změna stavu má nějaká pravidla, potřebuje nějaké informace, můžete ten stav měnit jenom za nějakých podmínek, jenom nějaký stav z nějakého stavu na nějaký jiný. A všechny tyhle informace byste měli mít v jednom nějakém tom agregátu a ty položky, pokud tam nepotřebujete, tak je tam nemáte. Jo, to potom, jak se to mapuje na databázi, tak to je zase další pohádka. To tady záměrně dneska neřeším, protože bychom tady byli opravdu dlouho. Chci vygenerovat fakturu, mám objednávku, že... Když chci vygenerovat fakturu, tak mám tu objednávku k tomu adresu a ty mikrofon asi nefunguje. Musím až u toho? Je mě slyšet? Jo, už jo. Tak, když mám objednávku, tak chci generovat fakturu, tak mám adresu, mám ty položky těch produktů. OK, naštu si ten agregát, vygeneruju fakturu. Potom ale přijde požadavek, že chci umět generovat i štítky na obálky, jakože adresy. A tam zase v podstatě potřebuji jenom tu adresu a z objednávky jméno uživatele. A zase nepotřebuji ty položky, takže zase mi připadá, že se mi tam začnou překrývat ty věci. Tak co mi uniká teďko? To je zase další věc, do které jsem jako záměrně do toho nezacházel, aby jsme tady nebyli ty hodiny tři místo jedné. Tady jak máte ty vrstvy, tak dobrá věc je, jak jsem mluvil o těch požadavcích get a já nevím post a podobně, který mění, případně nemění stav té aplikace, tak tohle je dobrý od začátku rozlišovat a mít, tomu se říká command query segregation principle nebo tak nějak, jako je to nějaký zase pattern. Je dobrý to mít odděleně, protože vy když měníte stav té aplikace, tak potřebujete tu doménovou vrstvu, potřebujete nějak zachovávat ty vaše pravidla, potřebujete nějak to mít konzistentní. Zatímco když načítáte nějaká data, tak vy to můžete mít dávno z toho storage, že prostě přechroustaný, někam nenormalizovaný, pak si to jenom prostě vytáhnete podle nějakého klíče, zobrazíte a třeba ten tisk těch štítků je přesně příklad, kde vy nepotřebujete tu doménovou logiku. Tam vlastně to, o čem si dneska povídáme, vůbec jako nemusíte řešit. Tohle to přeskočíte. Prostě máte někde v databázi denormalizovaný ty data pro případ toho tisku těch štítků. Prostě si řeknete IDčko objednávky, OK, dej mi štítek. A k tomu jako nepotřebujete ty v podstatě entity, agregáty, nic. Jako tam, jo, tenhle ten objektový návrh se týká toho, když vy chcete měnit nějakým způsobem ten stav té aplikace a potřebujete vynutit nějaká pravidla. Pokud jenom načítáte nějaká data, která máte někde uložená, tak to nepotřebujete. Takže tam se tohodle se to netýká. Jo. Pokud ty entity, agregáty byste neměli pokud možno používat pro účely čtení dát. Jo. Tam zase prostě, stejně jako jste se hezky zbavili setrů tím, pokud jste se hezky zbavili těch setrů tím, že tam rozumně pomenáváte ty metody a nemáte anemický model, tak je taky dobrý se zbavit getrů tím, že vám ty změny probublají někam do toho úložiště, tam nějaký worker nebo něco na ty jako události zareaguje, předgeneruje vám ty data, která potřebujete a ty si pak při tom čtení těch dat jenom vytáhnete. Takže jakoby třeba ten příklad těch tisků štítků na objednávky, tam vůbec bych jako domain-driven design nepoužíval, prostě si to vytáhněte z databáze, jako tam nepotřebujete, jako doktrínu bych k tomu moc nepouštěl. No. Cože?
Jo, tak samozřejmě z praktického hlediska, tam, když už tam tu doktrínu máte, tak si tam jako dejte nějaký jiný repozitář, který mu třeba jako říkejte nějak jinak a do něj si dejte klidně ty metody, které vám v tom query builderu to nějak jako najoinujou, nebo opravdu jako u větších aplikací se vyplatí si to někam jako přechroustávat do nějakého jako rozumnějšího úložiště dokumentového nebo něco, kde se ty strukturované data jako líp reprezentujou. To zase bude flame. Můžu bleskový dotaz, ještě je o tom, je pracný, když třeba na začátku ke změně toho stavu nepotřebuju ty položky objednávky, takže prostě mám nějaký agregát, pak mám někde nějaký jiný agregát, kde jsou ty položky objednávky a časem třeba zjistím, nebo se změní business prostředí, že ke změně toho stavu potřebuju pracovat s těma položkama objednávky, kde třeba validuju, jestli prostě je možný provést tu změnu stavu, pak bych teda potřeboval si jakoby ty položky objednávky přitáhnout do toho agregátu a pak zase by došlo k tomu, že se prolíná. Jo, takže dotaz byl, když ty věci ty položky objednávky k té změně stavu nepotřebuju a pak najednou ji potřebuju. To je změna zadání, super. To je přesně proč ten domain-driven design vzniknul, nebo jeden z důvodů, nebo kde se vyplatí to používat, je, když se vám často mění zadání. Jo, pracujete někde ve startupu, nevíte, co bude zítra, jo, potřebujete furt jako to nějak to. Tak na to slouží taková věc, říká se tomu refactoring a normálně to prostě předěláte. Jo. A výhoda toho domain-driven designu je, že v momentě, kdy to nemáte takhle roztroušený po kódu, ale máte tu doménovou logiku takhle prostě na tom jednom místě, tak se to refaktoruje mnohem líp. Ale pokud prostě se změní zadání a najednou potřebujete validovat, že objednávka může být označena nějakým stavem, jenom pokud prostě je to víc než za 10 000, tak jako to tam prostě předělejte. No. Musíte jako překreslit ty kontexty, upravit si ty agregáty, prostě si to tam přidat. Takže to jako není nic zakázaného. Jo. Tady se bavíme o nějakém jako statickém stavu té aplikace. Pokud se vám mění zadání, tak se samozřejmě mění i ta aplikace. To, jako, to je to, co jako děláme. Kdyby se to neměnilo, tak nemáme co dělat. No, ještě nějaký dotaz nebo vysvětlil jsem to? Ještě? Tým webový služby potom. Jo. A nemůžeme nějak ty dotazy prostě zkusit na konci, no. Já už jsem tady s časem trošku naštíru, tak já to nějak projedu. Takže lazy loading v doktríně máme vyřešený, to si prostě naštěte celý. Druhá super věc, cool, v doktríně, pokud neznáte, tracking policy, to se týká toho ukládání, jo. Aby se vám to doktrína, druhá věc, proč je doktrína pomalá. Když natáhnete nějaký objekt a měníte mu atributy, tak ona to jako sleduje a v momentě, kdy flashnete, tak ona zjišťuje, co se jako změnilo a ukládá to. V momentě, kdy vy řeknete ne, neperzistuj mi to automaticky, nečekuj, jako co se změnilo, já ti to řeknu, až budu chtít něco uložit, tak si dáte k té entitě takovouhle anotaci a ta entita se prostě neuloží, pokud jako automaticky. Musíte ji opravdu persistnout do toho entity manageru, takže to je taková dobrá vychytávka k tomu. Teď to projedu trošku rychle. Další stavební blok v tom domain-driven designu je servis, což jako není moc dobrý název, protože lidi si zvykli servis říkat úplně čemukoliv. Zrovna někdy včera předevčírem jsem na Neteforu zaznamenal zase sahodlou diskuzi, co je fasáda a jestli může jako mít nějaký závislosti a takhle. Jo, servis, lidi to používají pro různé věci, tenhle název, tady to je jakoby zase to má nějakou konkrétní definici, je to objekt, který pokud potřebujete dělat nějakou změnu, která se týká víc těch agregátů současně a nelze ji dělat jako asynchronně nebo nějak zvlášť, třeba protože to potřebujete dělat v transakci, tak si na to vytvořte servis. Ta servis by měla být bezstavová, to znamená, vlastně je to nějaká jako funkce, kterou zavoláte, ona vám něco provede. To singleton, ne, prosím vás, takový ten statický návrhový vzor, nechutný, je to singleton v tom smyslu, že jako je to třída, která má v té vaší aplikaci jenom jednu instanci, je to prostě nějaká služba třeba v tom DI kontejneru. Měla by zase dodržovat nějak single responsibility principle, prostě pokud ta vaše služba třeba máte jeden agregát, máte třeba dva nějaké bankovní účty, potřebujete mezi nimi převíst peníze, to zrovna není dobrý nápad to dělat takhle, ale prostě předáte tam ty dva objekty, ona to nějak zařídí. Měla by dělat tuhle jednu věc, tu věc byste měli mít nějak pomenovanou a ta služba by to měla mít někde v názvu a měla by dělat fakt tu jednu věc. Domain event to asi přeskočíme, ale jenom tady jako super věc, taková inspirace, pokud používáte kdyby events, tak tam to jako není, ale
v tom symfoním původním event manageru každý ten event je objekt, což je super cool věc, protože kromě toho, že může obsahovat data, tak může implementovat interface, který třeba prostě říká, že tohle je věc, která se má někam logovat, nebo je to věc, která se týká nějakého zákazníka. Má. Super, tak má. Další věc, event, událost není command, jo. Občas lidi tyhle ty různý event busy zneužívají k tomu, aby říkali ne, co se stalo, ale co chtějí, aby se stalo. Event, v tom domain-driven designu ta doménová událost by vždycky mělo být něco, co se fakt stalo v minulosti. Nemění se to, to je taková obecná vlastnost minulosti, že se nemění. Tak jsme to jako... Bylo to takový dlouhý, takový nepřehledný, to se omlouvám, jako nemám tu přednášku úplně vycizelovanou, ale tady je jako nějaký body, co byste si od toho z toho měli odníst. Jo. Make it explicit, to je takový slogan spíš, ale pokud něco ten váš kód dělá, tak byste to měli jako vědět, že to ten kód dělá, měli byste to mít nějak pomenovaný, nějak definovaný a měli byste opravdu v tom kódu natvrdo mít, že nějaký volání, nějaký metody, která se tak jmenuje. Ne, že se vám děje někde něco magicky, nějak se vám volají nějaký listenery, někde se vám něco persistuje, flashuje. Vždycky by to mělo být přes nějaký interface, prostě tady volám metodu, něco se stane. Definujte si slovník, abyste věděli, co je ta objednávka. Jo? Jakože když mluvíme o tom, že objednávce se změní nějaký stav, měli byste to mít nějak definovaný, měli byste vyvědět, co to znamená, měli by to vědět vaši nadřízený, podřízený, všichni, co s tím přijdou do kontaktu, měl by to, pokud spolupracujete třeba s nějakým účetním, který vám vysvětluje, jako co se smí a co se nesmí, tak by on taky měl vědět, co ty jednotlivý klíčové slova znamenají. Rozlišujte kontext, to je asi úplně nejdůležitější věc, co jsem vám chtěl říct, že prostě si tu aplikaci rozsekněte, nebojte se toho, pokud máte entity, které jsou mega velký, tak zapřemýšlejte, jestli to náhodou nejsou dvě věci, které se zrovna jenom shodou okolností stejně jmenujou. Vyhněte se anemickému modelu, to tady asi taky dneska ještě uslyšíme. Nějaký další zdroje, pokud vás to zajímalo, chtěli byste jako trošku získat přehled, tak kdo z vás tady má modrou knížku? Vidím tady samý mladší lidi, takže ono už to jako je dávno, co ta knížka vyšla. Tomuhle se skutečně říká jako v kontextu toho domain-driven designu The Blue Book. Je to od Erika Evanse, taková bible, je to strašně dlouhý, má to asi 300-400 stránek, nevím. Existuje k tomu v PDF-ku nějaký výcuc asi na 50 od stejného autora. Pak existuje ještě takzvaná rudá knížka, která je taková praktičtější, jo? To je víc zaměření na ten kód. Jinak další samozřejmě zdroje na Stack Overflow existuje tag Domain Driven Design, který jako doporučuju sledovat. Tam se právě, pokud jako nevíte, tam jsou dotazy typu, hele, mám tady objednávku, potřebuji tady něco měnit, jak mám navrhnout ten agregát, patří tam tohle, je to moc velký, je to moc malý, jak to je takový ty jako soft skills ohledně toho návrhu, který nejsou jako dogmaticky daný, tak je dobrý se tam o tom poradit, nebo se aspoň inspirovat dotazama ostatních, jinak Google samozřejmě. Takže to bude asi všechno, tak nějak můžeme říct těm dotazům. Asi. Jo, nevím, jestli... jo, tak asi. Jak to řekni, já to zopakuju. Takže když máš dvě, jakoby, třeba produkt v jednom kontextu a v druhém, tak jestli to dědí z nějakého toho... Jo, dotaz byl, když máme dvě entity, které se zdají, jakože je to to samý a není to to samý, tak jestli to dědí nějaký společného předka, ne, prosím vás to ne, to by bylo dost ošklivý. Teď já jsem to správně pochopil, pokud sdílejí nějaký data spolu. Samotného
protože mám ty informace, když se donáčil ty data, to je objednávku a to je výpis z toho, čo ten produkt obsahuje. Jo, ono většinou to takhle v praxi ani moc není potřeba. Jako ono to vypadá, že tam, jo, jako pokud máte tu entitu jednu, tak máte pocit, že se jako, že to nejde rozdělit, ale většinou to fakt jde. Já jsem tam říkal, za všechny ty jako věci, co jsem říkal, to zase není dogma, jak jsem říkal, že se nemají sdílet ty entity mezi agregátama, neměly by se rozhodně sdílet jako pro zápis, protože pokud máte třeba, já nevím, třeba cenu toho produktu, tak tu řeší jak to pricing oddělení, tak ji potom potřebujete, když třeba máte pravidlo, že objednávka musí mít nějakou minimální hodnotu, abyste měli dopravu zdarma nebo něco takového, tak všimněte, že vy vlastně pro modifikaci potřebujete tu cenu jenom v tom pricing kontextu. Jo? Vy, pokud tu cenu potřebujete v nějakým jiným kontextu, tak ji většinou potřebujete jenom pro čtení a tam to jako sdílet jde, protože takže tam bych si vytvořil nějakou jako entitu cena produktu, která by řešila jenom tu cenu a byla by navázána teda sobou a přitom jenom jeden agregát by měl vlastně jako právo to modifikovat, což zase jako v PHPčku se blbě vynucuje, ale jako fakt je tohle dost jako okrajový případ. Ono to vypadá, že tam jako narazíte, ale fakt to jako moc často není potřeba. Spíš, když je nějaká společná část, kterou potřebujete, tak si to vyčleníte ještě do třetí jako entity. Případně to můžete do nějaké té servisy, že jo, vyčlenit. Třeba tu objednávku, která má mít nějakou minimální hodnotu. To už je složitější koncept, který vede prostě přes víc těch agregátů, takže si na to můžete udělat službu. Nebo tam mít prostě, nebo si můžete při načítání toho, což je taky dobrá věc, při načítání, ten repozitář načítá nějak ten agregát a vy si k němu můžete jako dojoinovat nejenom věci z toho jednoho zdroje, ale i z jiných, takže vy si můžete tam prostě když už máte ty objekty hotové, tak můžete nastavit nějakým setterem třeba prostě, že má nějakou cenu, aby on s tím počítal. Nebo můžete to dát jako parametr metody, která mění ten stav, tak můžete dát tu cenu, aby ten agregát věděl, jaká ta cena je, aniž by jako musel si ji někde přijoinovávat. No. Zřejmil jsem to, nebo? Mě to taky začátku nefungovalo, tak to začalo nějak skerovat ty to nevím, jestli si dělá samo, nebo si tam musí něco zmáčknout. Ale to... Jestli mám nějaký example, jako jak by to mělo vypadat. Jako já nemám nic nikde veřejně, ale doporučit. Takhle ten domain driven design, jako existuje spousta věcí na GitHubu, jsou nějaké jako přednášky na YouTube, ale je to dost komplexní věc a celá ta metodika pochází jako z podhoubí Javy a C#, takže spíš v Javě a C# najdete na GitHubu nějaké ukázky, jak to rozdělovat, ale je to zase, jo, tím, jak je to z Java C#, tak je to dost takový, že tam je víc tříd, než by muselo být, jako je to celý takový jako ukecanější, než by bylo třeba v PHPčku. Teďka z hlavy nevím, ale podle mě třeba na tom Stack Overflow, když dáš aggregate design example nebo něco takového, tak si vybavuju, že určitě jsem na GitHubu nějaký takový věci viděl, myslím, že byly zrovna v C#. V PHPčku taky něco existuje, jako kolem toho nějaká DDD komunita PHPčková. Takže teď jako z hlavy nevím, ale existuje něco, zkus prohledat GitHub, Stack Overflow, Google a tak, no. Ale většinou to bývá jako jednoduchý příklady, ale tyhle ty věci tam jsou vidět. Nebylo by lepší místo repozitory používat DAL? No, tak to jsme u toho názvosloví, no, jako jestli... To se přiznám, že nevím úplně, jaký je rozdíl mezi těma dvěma věcma. Jsou dva názory, jedni tvrdí, že repozitář by měl sloužit pouze k načítání dat a jiný objekt k ukládání, nebo že by to mělo být dohromady. Mě třeba se jako osvědčilo, samozřejmě s tím jednoduchým interfejsem, co jsem ukazoval, že jako načíst podle IDčka, uložit, smazat si nevystačíte, budete potřebovat načítat podle nějakých složitějších kritérií. Na to se mi osvědčil takzvaný specification pattern, jestli znáte. To si v podstatě vytvoříte nějaký jako komponovatelný objekty, který definují nějaký pravidla, co ten objekt musí splňovat.
ty jsou na pomezí té doménové vrstvy a persistenční, protože musí umět říct, že ten agregát té podmínce vyhovuje a zároveň to musí umět nějak jako rozumně říct třeba tomu ORMku. Ale jestli teda, kdo pokládal ten dotaz, jenom jestli by to mohl nějak dospecifikovat. Jo, můžeš jenom, jak jako jsi to myslel? Jo, pět vrstev modelů, no. A v čem se to tam lišilo teda? V čem se to tam lišilo? Já popravdě fakt nevím, jako... To bylo jenom jakože komentář, že přesnější název mělo být data a subject, že tam přistupuješ těch objektů. U tý? Jo. Jo, jestli jde o název, tak to si jako pomenujte, jak chcete. Já jsem převzal prostě tu terminologii. Já jsem převzal tu terminologii prostě z toho domain driven designu, což je v podstatě z té knížky od Erika Evanse. Tam se tomu říká repozitory. Samozřejmě můžete mít takovýhle jednoduchý repozitář a nad ním mít nějaký složitější, který jako vytahují nějaký jako komplikovanějc definovaný kolekce těch agregátů a podobně. Jo. Takže. Ale myslím, že jako tohle je zase téma, ke kterému se tady určitě minimálně u té doktríny a lean mapu nějak jako dostaneme. Persistenci jsem nechtěl úplně řešit. Další dotaz, agregát rovná se use case. Ne, ten bounded context je v podstatě use case, nebo jako use case, jestli myslíte use case z toho, jako já jako uživatel chci poslat objednávku a abych měl objednávku, takovou tu jako user story, tak to ne, ale use case v podstatě, nebo oblast nějakých problémů, který vyřešíte s tou aplikací, je ten bounded context. V něm je víc, to může být třeba ten prostě pricing. A tam máte víc těch agregátů samozřejmě. Tam můžete mít nějaké jako šablony cenové, můžete tam mít ty produkty, můžete tam mít nějaké jako pravidla nadefinované a tak. Jako. Ten agregát je opravdu jako jednotka té persistence. Jako nejmenší věc, kterou byste schopný vytáhnout z toho úložiště, nějak s ní pracovat. A ten agregát v podstatě jeho úloha je držet nějaké ty pravidla. Pokud máte třeba pravidlo, že objednávka musí mít minimálně jednu položku, tak prostě tohle je ten objekt, nebo ta sada objektů, která by to měla mít na zodpovědnost. No. Mohl bych ještě, jak jsi tam měl příklad s tím rename, no. Tak tam jsi zcela správně narazil na to, že v některých státech mají jiný čas plnoletosti. Tak tohle je to, že jo, tahle informace, kde ji tam vezmu? Protože typicky v doktríně nebo v podobných knihovnách jsou entity, jenom vlastně nějaký value objekty, nemám tam přístup k nějakým takovýmhle dalším věcem, kde bych to zjistil. Jo. Otázka byla, když máme tu metodu rename u té osoby jsme měli a bylo tam těch 18, že jestli je plnoletej a může to být jiný věk v jiných státech, kde se tato informace veme. Tam zase jsou, jako, co my potřebujeme v tomhletom, pokud máme takovýhle stav, že máme nějaký osoby, ty jsou v nějakých státech a v těch státech jsou nějaký věky plnoletosti a my potřebujeme ty uživatele přeměnovávat, tak tam zase, když to vím úplně od podlahy, tak tam potřebujeme nějak definovat, který stát má jaký věk plnoletosti, pak potřebujeme přiřazovat nějak toho uživatele k tomu státu, potřebujeme ho přeměnovávat. Tam bych to zase jako není to exaktní, je to taková prostě citovka, nějak to vyladit, ale řekl bych, že jako tam jeden ten agregát, když máte ten use case, že to potřebujete přejmenovat, tak to potřebujete tu informaci mít. Tak bych musel teďka se zamyslel. Já bych se na to... No. No. Jako, já jsem myslel, Medioblog mal článek o tom, jako ukladají obrázky a oni si injektovali objekt file name strategy. Takže keby si injektoval takýto objekt, že kde by boli plnoletosť object pravidla, to si injektneš do toho objektu a on sa ho to spýta. Takže možno takto nejako. No, to je jedna možnost úplně obecně, když potřebujete mít v tom agregátu nějaký informace, který tam nemáte, tak si je tam můžete nějak injectnout nebo je předat jako parametr té metody. Mě teďka napadlo řešení, možná, že bych měl jeden agregát, by byl vlastně
ten stát a ten by měl ten věk plnoletosti. Tenhle agregát by sloužil k tomu, když chceme ten věk plnoletosti změnit. Jo? Vyjde nový zákon, změní se to, tak to tam máte v jednom tom agregátu. Druhý by byl ten uživatel, který by měl zase referenci na ten stát, ale ten stát by byl už jako mimo tu hranici zase toho agregátu. Tudíž by byl pouze jako ke čtení ta informace a nijak byste ji neupravovali. Jo? Ten agregát by sloužil, může měnit to jméno nebo přejmenovat toho člověka, ale nemůže měnit tu hranici toho plnoletosti. Má ji prostě k dispozici jenom pro to čtení. To se dá dosáhnout buď to tím, že to teda sdílíte pro to čtení, což není úplně jako čistý, jsme si řekli, ale proč ne, když vám to pomůže, anebo to tam dostanete nějakým jiným způsobem. To jsou zase, jo, vy když si navrhujete tu kontextovou mapu, tak tam musíte nějak jako mít ujasněno, který ty kontexty spolu budou komunikovat a jak. Tak tohle je přesně ten jako případ, kde je to dobrý nějak zvážit, jakým způsobem se ta informace z toho jednoho kontextu. Zase, kdyby to bylo nějaký webový rozhraní, nějaký API, který by vám říkalo, v kterém státě je jaký věk plnoletosti, to klidně může existovat, tak vy byste si někde jako asynchronně, to je úplně extrémní příklad, poslali nějaký požadavek, tam byste si to načetli, pak byste se to nějak nakešovali a pak byste to jako injectli do toho agregátu nebo dali jako parametr. No. Poslední otázka, jak tam pracuji a měním ho. Jo. No, klidně tu doktrínu můžete na to používat taky. Třeba ty statistiky jsou fakt jako extrémně dobrý příklad, kdy jako ten read model a write model jsou oddělený. Jo. Vy máte nějakou relační databázi, nad kterou máte ORMko, který vám drží zase tu konzistenci, nebo vám může konzistenci držet ta databáze. A potřebujete jako extrémně nějaký denormalizovaný nebo agregovaný data, tak tam máte nějaký chroustáč, který vám běží někde na pozadí a generuje vám to prostě. Obecně já třeba to řeším tak, že tu doktrínu tam používám se zapřením, jako tam mám všechny ty, v těch entitách všechny ty getry, strašně to roste, ale potom nad tím svým, jako nad tím DDD agregátem, ten mám jakoby obalený ještě jako jednou vrstvou, kde jsou repozitáře jenom pro čtení. Pro každou jakoby kontext, třeba dejme tomu nějaký stránky, komponenty, je jeden ten repozitář, který se načte ty data, co potřebuje, nějak se je denormalizuje a nakešuje si je. Takže příště jakoby se načítá z té keše. Takže podle mě jako kombinace doktrína pro zápis a pro čtení potom doktrína, ale silně jako nakešovaná, je taky jako použitelný, no. Ale obecně není moc dobrý nápad pro čtení používat ty entity, protože prostě pak vám rostou ty gety, tam to jako taky není hezký. Tak díky moc a pokud teda budete mít ještě někdo nějaký otázky, tak určitě na pivu bude prostor jako konkrétně se zeptat na nějaké konkrétní věci. Tak ještě jednou díky.